Ahoj, já jsem Maki a vítám vás dneska se u Raftu s Vendou. Čus. A trošku jsme pokročili, nebo já se to aspoň nepamatuju, jo. Ale už máme tady krásné začáteční druhé patro. Ano. Ano, jsem čekala, jestli Venda něco řekne. Ne. Jinak dál šetříme, co se týče na další surovina by se měly, že jo, na druhé patříčko, vypadá to božsky. A zároveň šetříme i na nové ty sítě, aby jsme to mohli vlastně zase rozšiřovat takhle okolo a měli zase větší plochu. Jo. Ale to bude ještě chvilku trošku trvat, takže ale jednou se k tomu zase dokopeme. Jinak já se potřebuju najíst a napít. Já taky jsem se potřeboval napít, takže jsem se teďko rychle napil. Z kokosu. Z kokosu. Já jdu zase dělat pití. Jinak minule jsme chtěli s Vendou začít dělat vlastně, si vzpomínám, něco s tím, že by se mohli mít větší na tu vodu. Jo. To pálení. Přesně tak. Což by bylo mega super. A hlavně jsme chtěli, říkali jsme, že bychom právě chtěli konečně si najít nějaký ten větší ostrov. Jo, proto ale jsme dělali vlastně tohleto. No, právě, ale bohužel z té jsem zjistil, že to nefunguje. Druhý patro, ano, je ještě na to dostatečně ještě nízké. Malý, ještě nízký, ano. Potřebujeme ještě podle mě ještě jedno patro, minimálně. Aha. Takže klidně, jestli chceš, můžu se o to druhý patro ještě jednou, ještě nějakou nějakou. Hele, klidně to můžeš ještě jako prodloužit, klidně, jestli chceš. Surovin si myslím si, že budeme mít možná dost. Já mám jakoby možnost teďko dát jakoby udělat další. Spadnu sem. Mně se to krát momentálně chvilku seklo. O, nevadí. Ale už pohodě, ale čučte na to, kolik máme toho listí. No, není to božský na to, jak jsme předtím skuhrali, že toho máme málo. Až tak? No, máme toho strašně moc? No, máme toho hodně toho listí. Se potřebuji napapat. Máme scrap, Maki? Hele, no, tak to se nejsem jistá, to se musíš podívat. Jo, dobrý. Jo. Vím, že jsme ho předtím jakože brali z toho ostrova, jak jsme byli tamhle. Jo. Ale toč vše asi. Já jenom, že to potřebuji pátečko na ten podstavec, víš, takže jsem tam udělal pátě ten podstavec a počkej, teďka nekecáme, jsme u tamhle toho ostrova nebyli. Nej, to nový ostrov? Tam jsme nebyli, no. Počkej, já dám tu plachtu tam. Já právě teďka natočím a já jo, od toho plujeme, dobrý. Tak ono to je nový ostrov, ale nevypadá špatně. A je tam nějaký nový strom? Nebo aspoň jsem ho ještě neviděla. No, neřekl bych, že přímo novej, ale ale ještě jsem ho neviděla teda. Vypadá dobře. Vypadá dobře, ty jo, a tady se nám to pěkně krásně sáčkuje, takže já to hezky zase vyberu. Já se beru to dřevo z toho, jo, Maki, uděláme rychle kotvu, jo? Jo, a jak se kotva dělá, já si to zase nepamatuju. Ježišmaký. Ježiši, to je hrozný, co? Dobrý, mám kotvu hotovou. No, vidíš. Tak, Erko, otočím. Já bych taky mohla už je tady vepředu. Svoji zahrádku. Jo, super. Tak. Jinak lidi už mě hezky chválíte, jak krásně se potápím. Ano. Ano, ano. To je božský, že jo. Jo, ty už jsi položil? No. A ještě ne? Tu kotvu, myslím. No, kotva už je položena. Mně teda nepřijde. No jako jo, ale v té vodě ještě není. Počkej, já tam připluju. To ne, to já jdečku dám ven. Počkej, já venku. Tam jo. Já bych tam totiž ještě připlula. Nevadí, tam můžeš takhle skočit. Hop. Ježišmarja, zase jsem ve vodě. Taková nervní trošku. Ale v klidu, po týdnu prostě seš ve vodě, no. No jasný. Oh. Jaký jezdírko, všiml jste si? Pustý. No jo, tam Venda seká, tady máš taky kokos nějaký. Jo jo, já všechno beru, aby jsme měli hodně dřeva zase. Mám ananás. Tady máme ananás. Jo, já ti pak sem spadnu sem, vidím, cože to je, skrebl, skreb, nevím, něco prostě. Skrebl. Skrebl. Já se spadnu tam děurou, vážně? Jo, tam byla děura. Já se tam nemůžu dostat. Skrebl. Ale prostě chápeme se, jo, co jsem tím mínila. Ale to mi dostal teda skrebl. Ticho. Do konce života budu Maki připomínat, že říkala skrebl. Ale houby, ty si na to nespomeneš. Tože? No určitě si na to nespomeneš, já tomu prostě věřím. Ne. Ale no. Jo. To jsou všechny stromy? Jo, tam je ještě jeden, to je ta palma. Asi jo. No, vidíte někdy žraloka? To je mango, já mám z toho dvě manga.
Aha, on je tady. Píchat to na tebe použiju. Až tak? Jo. Ne, on pluje dál, párchant jeden. Tak to opravíme. Čekaj, jak zase to zase dělá, jo, takhle. Aha, já nemám dřevo u sebe. Ne. No, pak to opravím. Dobře. Já mezi tím jsem teda udělal třetí patro, koukej. Jo, super, tyjo. Vendel jste obrednou architekt. Možná. Já právě teď ničím tu anténu a schválně tu anténu rovnou jdu šoupnout na není úplnej vršek. Není něco tady? Tady asi nic nebude. Jo, dobře. Já doufám, že teda ta anténa bude fungovat, pokud ne. Počkej, schválně, baterku do toho dávám. Ano. Higher altitude. Co znamená sakra higher altitude? Já to fakt jako nevím. No nevíš to ti to asi taky? Neřeknu. To já ti v tomhle asi nepomůžu. To je hrozný. Až tak? Jo. Pěkně naprd to je. Ale možná i ten receiver musí být možná jakoby. Aha. Vidíte ještě něco? Dobrá. Jo, už to vidím. Hele, tady chceš jenom ten, tam to chceš, nebo chceš něco jiného, abych brala? Cože, jestli chci? Jenom takový ty kusy, nebo i něco jiného. Myslíš ten scrap? No. Hele, asi zatím jenom scrap, no. Tak já ještě beru nějaký kopr. Ano. Funguje to? Jo. Jo, ale potřebujeme tři antény. O, tři? Jo. Se zbláznil? Ne. A kde na to máme vzít? No to taky nevím. Potřebujeme hodně skrepu, takže ber skrep. Sbírám. Potřebujeme hodně kopru. Mám tři zatím. Já čtyři mám ještě i ty a ještě mám nějaký. No, hodně ho potřebujeme prostě. Já už taky jdu teďko toho sbírat. Hele, tady mám třeba kopr pod sebou, tak já ho vezmu. Takže, no bude to zajímavý, pokud... Hele, tady je něco zelenýho, to pak vezmu. Já si myslím, Maki, že potom, až budeme... Co je tohleto? Točit jako videjko ke mně na příští neděli, tečko. Mám metal. Taky ber. No. Metal. Metal, no. Pardon. No, tak, že asi příští týden už asi, nebo příští tu neděli, evidentně už budeme schopný... Že má ten žlok, mě dá antény? Ne, že budeme možná už schopný... jít na ten další ostrov, jo. Na ten velký. Jo. Když ho najdem. No. Žaloku, vypadni. By bylo nejlepší, kdybychom ho zabili. A on už je celkem načatej. Je, no. Já jsem šla právě jako za ten ostrov a tady mě neotravuje. No, protože otravuje mě, že jo? No právě. Promiň. Víš to, hajzlu. No já už mám úplně málo hápek. No. Takže já radši zůstanu tady nahoře. A teďka nic nevidím. Dám si nějaký mango, ale jde za tebou. Jo, už je u mě. Už do mě útočil. Já úplně nesnáším, jak prostě vždycky nevím, kde je. Nebo že nevím, z jaký strany na mě útočí. Hele, mohli bychom si udělat kamenný tyhle ty píchátky, jak říkáš. Je, tamhle jsou zrovna. Tam jsou dvě. Pojď sem. Píchni do tebe. Pojď sem. Ke mně. Píchni do tebe. Pojď ke mně, žraločku. Jseš ve vodě? Jsem, no, jde po mě, teďko. Zůstaň tam, mám tady. Já jsem mrtvej. Aha. Čekám na tebe, Maki, jestli mě pomůžeš, prej. Aha, tak já už lezu nahoru. Já nevím, jestli jako něco, ale podle mě nic nestratím, já jsem se radši probral znova na tom. Takže už za tebou nemusím chodit? Ne. Ty vogo. Mám zrovna tady takový dobrý spot. Já jdu radši sebrat nějaký další věci. Mm-hmm. Vlastně když se necháš zabít, tak tomu to ani nevadí, když jakoby, víš jak to myslím jako, podle mě jako nechcípneš úplně přímo, bo chcípneš, ale ty věci jakoby nestratíš, což je dobrý. No je nabit. Tak já mám metal další, ještě ten kopr někde třeba trošku sehnat, ale. Hele, kopr jsem našla tady jenom tři, nebo jakože aspoň jsem ho tak jakoby neviděla. Jo. Že když už tak tady jsou všude samý ty šutry, klasický. Ha, možná mám tady něco. Jo, tady mám metal. Já jdu teďko trošku tvým směrem. Já beru dokonce i ten seaweed, ale ten už ho mám 20, to už je komu tady nepotřebuju. Aha.
toho skrepu, nebo co jsi to říkal, tak už mám 18. To jsi to pobrala docela dost. Jo, no. A tady už asi nic není. Jsem veďko u tebe, kde je žalok? Nevím. Docela zvláštní, že tu nikde není. A buďme rádi. Jo. Myslím si, že máme vše. Já si myslím, že taky, no. Tak já jdu sebrat ještě tady meloun. Jo, no vidíš, ten jsem ani neviděla. Ale palmový listy... Melounový semínka brát nemusíme. Jo, řekla bych, že ne. Jo. Ano, jo, on se... je tady, on je totiž u voru. Aha. Tak já se dám kokos a ty semínka seberu. Dobře. Dobrý. Tohle sem dám, tohle Vendovi sem dám a kde jsme viděli? Jo, tady. Ne, tak tohle dáme sem. Dobrý den. Dobrá. Už jsem tady. Super. Tak a melouny rovnou zasadím. Jo. Ale kopru máme 5, to není až tak zlý. Ale celkem fajn. Jo, takhle chceš teda začít pracovat na té výpalovně? Zase té vody? Můžem, nebo pokud máme na to dostatek věcí. Potřebujeme na to ještě ten písek. Máme dostatek písku? Řekla bych, že spíš ne. 8. No tak je v pohodě, potřebujeme 4. Jo, a nemám ještě radši vzít? Jestli chceš? Jo, počkej, jak já si jenom napiju, najím a ještě tam půjdu a ty zatím můžeš jakože to něco vyrábět. Já už to tam začínám dávat pomalu. No nám tady zase něco žere, odpal. Tak, copper ingoty, parádička. A za chviličku prostě udělám nějaký to sklo. No, já bych asi chvilku počkala, něco uděláme. Ha, ha, pojď sem. Zpětku. Parchant. Jo. Něco uděláme a pak asi zase to někam poplujem, co ty na to? Jo. Jo? Nebo když tak něco vykraftíme spíš. Jasný. Dobře. Vendo, ty teda už... Co? Co jsi dělal? No, je to zvláštní, jak takhle seš... Máš zajímavé obočí, no. Vedle mě úplně takhle přímo na tělo seš mi. Tu vodu teda můžeme udělat, potřebuji 8 plenků a 6 plastů. To máme. Plenky, plasty. No, co dál? No, tak mi dej. Aha. Já jsem to chtěla vykraftit. Tak si to vem ty. Ne, už smůla. A... Už smůla. Dobrý, tak kam to dáme? A nebo jinak? No. Postav si to kam chceš. A kam jsi to dal? Jo. Jo, ono to je jako ošklivý, to je jo. Někam to šoupni. Kam bych to dal, ale tak jako můžem to dát sem. No. No a nevím, jak to funguje. Možná tu vodu musíme vzít. Ještě tam můžeš dát vodu. Jo. Už ne. A to je vše? No asi jo. Možná se ta voda tam bude právě předělávat tím stylem, jako že ona se jako vy... Vypaří. A bude potom jako stejkávat. Stejkat dolů, no. Nevím akorát, jak dlouho to trvá. Jo, tak to ti neřeknu. Chápu. To ti fakt neřeknu. No, já bych se asi... Nevím, chceme ještě tady něco na tom ostrově? Myslím si, že ne, asi můžeme jít pryč. Jsem. Já to otočím, tu plechtu. Mhm. Erkem, směrem tam. Nebo tam máš barel. Jo, já se dopídím tamhle, trošku tomu pomůžu, že jo? Dobře. No. Pohybujem se vůbec? Moc mi to jo, nejde. Trošku jo. I moc to nejde. Hmm. Dobře, Maki. No, moc mi ten teda jako nepřijde. Tak když máš tu kotvu furt, Maki. Já myslím, že jsi právě vyndal, jeli to. Ne. Šmá, ty jsi vocas. Právě ty jsi šel tím směrem, tak já, že půjdu otočit tu, ne. Tu že jo, takže to, ty to vyndáš. Bože. No, už to jede, hele. Tak, dobrý, tamhle taky barel. Dobře. No, jednou, že my teďko potřebujeme asi udělat teda nějakou tu anténu. No. Na anténu potřebujeme jeden ten circuit board. No, no. Scrap máme v pohodě, jo. Ten, ale ten circuit board, teda na to potřebujeme 2 copper ingoty, máme 1.
A potřebujeme jeden ten Vine God. Ten vlastně bych reálně mohl udělat hned, až se mi tady udělat tady ten podělaný metal. Ha, už se udělal. Hele, už tam ta voda je. O, žalk. Mě to Ne, mě se to taky zničilo. To si jáš legraci. A, nevadí, no. Dobrý, je to postavený. Jo. Tak, to Jak Vine... Jak si dělá to píchátko? Přijde mi to Vine God, jo, máme. Road a plenky. Máme málo plenků, nemáme spíše žádný. Hm, nevadí. Potřebujeme hlavně plenky. Teďko nějak nazbíráme, jak v podstatě tady budem. Jo. Nějak poplujem. No a v podstatě... Budem to doufat. Jak to teďko získáme, tak uděláme ten circuit board a dáme někam tu anténu teda. Ježiš, mám zase nějaký dement. Maky, máš píchátko? Nemám píchátko, mi se právě rozbilo. Jaj, tak se musíme rychle udělat. A nemáme právě ty... dřevo nemáme. No. Teďka máme jakože nemáme zásobu dřeva. No, tak to je docela jako sranda, no. To je bídné, no, mám jedno dřevo, jestli chceš. To je dobrý. Jestli to něčemu pomůže. A třeba teďka něco jako možná nazbíráme. Dobře, já teď koukám na tu anténu. One hold, ty tvoje patra tak jsou fakt drahý. Jsou, no, to si budem, jsou moc drahý. Jednu tu anténu dáme stranou, dají dám jakoby níže. Ano. Kouknu na ty další dvě anté... Počkej, turn on. No, hrozně wrong altitude, jaha, no. Takže my musíme udělat v tomhletom tom třetím patře. No. To musíme ty antény nějak rozplánovat. Ano. Takže musíme udělat větší to patro potom. Aha. Tak chvilku, ne jo, kvůli dřevu. No jasně, no, to dřevo bá nemáme, takže musíme pomalu a jistě sbírat více dřeva. A pak budeme teda schopný, no, nějak něčeho, doufejme teda v to. A, ne, ještě to mi vyrostlo, už myslím, že to vyrostlo, škoda. Ještě ne, ještě tomu chvilku nech. Jo, dobře. Kdy mi to bereš? Ježiš, pardon. Ježišmarja. No co? Nic, já bych to možná, nevím, ukončíme to vendo, nebo ještě chvilku počkáme. Jako v podstatě... Jako teďka už jenom musíme čekat na to dřevo. Musíme čekat na dřevo a stejně budeme muset teďko jakoby se sbírat nějaký věci. No. Nebo věci, budeme muset naschromáždit hlavně to dřevo a udělat ty antény. Aha. A v dalším díle bychom možná mohli už konečně teda už objevit, mít anténu. Objevit ten ostrov nějaký, no. Jo, takže lidi, tady to asi ukončíme. Trošku jsme zase pokročili, tyjo. No, snad do příštího díle budeme mít dostatek dřeva a dokonce ty tři antény. A zkusíme ten ostrov pak. Takže se mějte krásně a uvidíme se u videjka u Wendy v pondělí. Jo, pozor, žalk mě přišlo, jako kdybych chtěl kousat. V pohodě, já stejně ještě píchátko nemám. Dobře. Takže se mějte krásně a čus. Čus.